Parlamentní listy dnes 17.12.2022 uveřejnili článek Petra Žantovského pod titulkem Bomba Rychecký Obabišovi. Petr Žantovský je ohromen, kde to bylo zveřejněno. Když soudce Městského soudu v Praze komentoval v obecních novinách možné koalice na místní radnici, neminul ho trest, protože soudci musí být nestraní a nezávislí když předseda ústavního soudu Pavel Rychecký vyhlašuje v mainstreamovém médiu, kdo by neměl být příštím českým prezidentem, je v justici ticho po pěšině. Petr Žantovský proto vybral mezi mediální zajímavosti uplynulého týdne komentář komunikačního a marketingového konzultanta Josefa Boušky, který dochází k závěru, že Rychecký v čele ústavního soudu už nemá co dělat přehled mediálních zajímavostí, tentokrát je v úvodu zaostří na někdejšího místopředsedu vlád Mariana Čalfy, Miloše Zemana i Vladimíra Špidly. A to proto, že článek Josefa Boušky, který vyšel na aktuálně pod titulkem Andrej Babiš nepatří na hrad a Pavel Rychecký do čela ústavního soudu, obsahuje nečekaný postřeh. Pro účely tohoto zamyšlení můžeme ponechat stranou první část sdělení, že si Andreje Babiše v roli prezidenta hodně lidí neumí představit, je v celku jasné. Ale druhá část sdělení, to je bomba. Citujme. Předseda nejvyšší české justiční instance se domnívá, že je dobrý nápad hlásat měsíc před prezidentskou volbou, kterého z kandidátů si nepřeje na hradě, uvádí pro parlamentní listy Petr Žantovský. Potitulek Předseda ústavního soudu Rychecký totiž řekl doslova Nechtěl bych, aby došlo agrofertizaci naší země a doufám, že ústavní soud nikdy nebyl a nebude součástí agrofertu, který se snaží ovládnout naši zemi. Stejně tak je pro mě těžká představa, že by se hlavou našeho státu stal člověk, který byl do poslední chvíle nejen režimním komunistou, ale i evidovaný jako agent státní bezpečnosti. Josef Bouška nad ty věty staví jednoznačný otazník. Je vůbec představitelné, aby se špičky české justice veřejně vyjadřovaly, o koho Závodce ne stojí v prezidentském křesle. Po titulek pro bývalého komunistu Rycheckého nestranost neplatí. Autor článku připomíná precedenty. V roce 2016 například Ústavní soud zamítl stížnost soudce městského soudu v Praze Kamila Kidalky, kterého kárný senát shledal vinným z porušení zdrženlivosti, když v novinách obce Mnichovice komentoval možné koalice na místní radnici. Strážci ústavnosti tehdy zdůraznili, že představitelé justice si musí uchovat odstup od politické soutěže a to na jakékoliv úrovni. Důvěru veřejnosti mohou mít jedině soudci, kteří jsou nestraní a nezávislí, uvedla tehdy k rozhodnutí ústavní soudkyně. Kateřina Šimáčková Jozef Bouška pokračuje následující úvahou. Co má na důvěru veřejnosti větší dopad? Slova řadového soudce o volbách v bezvýznamném městysi? Nebo šéf ústavního soudu odmítající jednoho z kandidátů, kteří se ucházejí o nejvyšší úřad? Co je dovoleno bohovi, není zřejmě dovoleno volovi. Jenže Pavel Rychecký není bůh je v očích veřejnosti soudcem soudců nejvýznamnějším představitelem spravedlnosti u nás. Pokud neplatí pravidlo zdrženlivosti a nestrannosti pro něj, těžko totéž vyžadovat od zbytku justiční sféry. Rycheckého slova by snad bylo možné akceptovat v situaci, kdy nebezpečný autokrat likviduje základy demokracie a právního státu. Po titulek K Orbánově Maďarsku měla Babišova vláda daleko. To jsme léta sledovali v Maďarsku a do menší míry v Polsku a teď zkusme zapátrat v paměti, kde najdeme ty nejochotnější apologety Viktora Orbána. Ano, v řadách ODS, tedy strany jejíž vláda nás má chránit před agrofertizací. Andrej Babiš v minulém období stát řídil, co by premiér a je fér říct, že k Orbánově Maďarsku měla jeho vláda daleko. Média veřejné služby jsou přes různá, ale stále nezávislá a Babišův kabinet bez problémů kritizovala. O jeho kontaktech u policie se říká mnohé, stejně však stojí před soudem a navzdory různým populistickým výkřikům se Babiš nikdy neodvážil fakticky spochybnit naše místo v Evropě a na to, píše komunikační a marketingový konzultant Bouška. A o pár slov dál připomíná rycheckého pokrytectví. Dobově podmíněnou opoziční smlouvu, tehdy nenáviděnou všemi kromě sociálních a občanských demokratů, tehdejší vlivný člen ČSSD, Pavel Rychecký ještě po 20 letech ochotně obhajuje, když Miloš Zeman, též pod palbou kritiky z opozičních lavic, jmenoval Rusnokovu úřednickou vládu Rychecký, Zemanovo počínání v klidu akceptoval se slovy nejen, že formálně neporušil ústavu, ale ani fakticky neměl možnost jiného způsobu konání. Potitulek Smutnou novinkou je, že Rychecký nepatří do čela ústavního soudu. Pavel Rychecký se možná upřímně domnívá, že svým vystoupením chrání demokracii. Realita je ale opačná. Jeho nástupce může s podobně vyprázněným zdůvodněním hlásat do světa, že nechce na kariérní vojáky nebo akademiky s nulovou politickou zkušeností. Tomu by už liberální voliči zajisté netleskali. Ale jednáli se o Babiše, je každý klacek dobrý. Babiš na hrad z řady důvodů nepatří. Smutnou novinkou je, že Rychecký nepatří do čela ústavního soudu, uzavírá svůj komentář Josef Bouška. Co je na tom zvláštního? Nejenže to otisko aktuálně, bašta liberální demokracie, která spolu s ostatními pije na Rycheckého a jemu podobné, kam vítr tam pláštíky, soustavné ody. Ale hlavní je fakt, že kus rizí a nefalšované pravdy pronikl do mediálního mainstreamu jako takového. Spatřuji k tomu dva důvody. Toho masového lhaní ze strany režimních médií už bylo příliš, a jejich výsledkem je jen nedůvěra veřejnosti vůči nim. A pak, Není zřejmé, kam se bude ubírat politický vývoj u nás i okolo nás a proto i média dosud sveřepá a jednostrana začnou hledat takzvaně žida ve sklepě, jako by to bylo v našich dějinách poprvé, připomíná Petr Žantovský. Po titulek soudní tahanice stály za 22 let hromadu peněz. Definitivně definitivní tečka, Píše hudebník, publicista a člen několika mediálních rad Petr Štěpánek na svém osobním webu. Schrnuje zde příběh dlouhý 22 let. Příběh lenosti a mnohdy i neschopnosti naší justice, příběh prolhanosti a proradnosti našich politiků a konečně příběh, jenž po bezmála čtvrtstoletí dospěl ke šťastnému konci, v což snad nedoufal ani ten největší optimista. Počátkem dubna 2003 odvolal tehdejší premiér Vladimír Špidla celou radu pro rozhlasové a televizní vysílání. Jako záminku si vzal údajné zavinění prohry mezinárodní arbitráži o TV Nova a následné uhrazení škody ve výši přes 10 miliard korun. Jak poslanecká vyšetřovací komise, tak soud posléze dospěli k závěru že odvolání bylo nezákonné. Tato část soudní tahanice trvala první díl z těch 22 let, druhý pak zabralo souzení o náhradu škody spáchané na nezákonně odvolaných radních, říká pro parlamentní listy Petr Žantovský s tím, že byl jedním z nich a může to všechno spolu se Štěpánkem a dalšími podepsat. Štěpánkův článek se věnuje dvěma etapám té soudní anabáze. Té první šlo o to, že se nová rada pod vedením Ivana Krejčího velkého kamaráda Lubomíra Zaorálka snažila několik let obstrukcemi a vykonstruovanými dohady zmařit výsledek, který by dal zapravdu odvolaným žalobcům. To stálo horu peněz a zbytečně, protože žalující radní dávali od začátku najevo svou připravenost a ochotu přistoupit na kompromis, jen aby byla věc už za námi. Nicméně, díky Krejčímu a jeho věrným, k dohodě nedošlo, a tak to došlo až do stavu, který jsme oslavovali v loňském roce, kdy nabil právní moci rozsudek přisuzující nám poškozeným očkodnění za léta v RRTV, která nám byla protiprávně upřena, připomíná mediální analytik. Po titulek Názorově pružný Mencel byl nejdřív proti, později pro. A nastoupil další šibal, bývalý poslanec, senátor a kdeco jiného člen ODS Václav Mencel. I s jeho souhlasem se Rada pro rozhlasové a televizní vysílání opět rozhodla torpédovat spravedlnost a podala dovolání k nejvyššímu soudu. Ze třinácti členů RRTV pro tuhle zoufalou úplně nadbytečnou zhůvěřilost zvedlo ruku devět lidí. Martin Bezouška, ČSSD. Hanna Dohnálková, ano. Václav Jehlička, TOP 09. Ivan Krejčí, ČSSD. Radka Nastoupilová, s ano. Václav Mencel, ODS. Marek Poledníček, KDU, ČSL. Ladislav Šincel, ČSSD. A Dagmar Zvěřinová, ČSSD. Naopak, proto nehlasovali. Stanislav Jakl, SPD. Dana Jaklová, TOP 09, Daniel Novák, KSČM a Vadim Petrov za ANO. Nutno podotknout, že Václav Mencel byl v roce 2003, kdy ODS byla ještě normální strana a jako jeden muž hlasovala proti odvolání jejím poslancem. V roce 2021 naopak Mencel zvedl ruku pro nesmyslné, nadbytečné a vrcholně nekolegiální dovolání k nejvyššímu soudu. Následně se stal novým předsedou Rady pro vysílání. Nejvyšší soud nyní i toto dovolání odmítl. To je ta dobrá část zprávy. Pravda zvítězila, jak stojí na prezidentské standardě, ale trvalo jí to 22 let nebo 7193 dní. To je obrovská část našich životů, během nichž nás kde jaký kandrdas častoval žalovatelnými nálepkami a my byli na mnoze odříznutí od profesních i občanských práv. Takto vítězství je sice potěšující, ale má i hořkou příchuť. Ty roky a vše ostatní nám už nikdo nevrátí. Pokud chcete ten příběh poznat podrobně a autenticky, přečtěte si Štěpánkovou knihu s názvem Reportáž psaná po popravě. Minulý týden ji v Praze pokřtili s autorem i dva další podstatní aktéři, bývalý ředitel Novy Vladimír Železný a náš právní zástupce Aleš Gerloch. Doporučuje Petr Žantovský. Po titulek odešel jeden z čelných mistrů objektivu naší epochy. Závěrem zase na smutno. A hned na dvakrát v tomto týdnu odešel František Dostál, český reportážní a dokumentární fotograf žijící v Praze. Jeho nejslavnějším souborem jsou letní lidé, které vytvořil mezi roky 1968 až 1990 ve zlenicích na řece Sázavě. Námětem jeho tvorby v posledních třiceti letech jsou především lidé pražských ulic. Pro jeho dílo je typický jemný humor, těžící z často absurdních setkání více nesourodých prvků na jednom obrazu. Dostal nikdy fotografii, nestudoval a přece se stal jedním z čelných mistrů objektivu naší epochy. Od půlky 60. let vystavoval, vydával vlastní monografické publikace, poskytoval fotografie jako ilustrační doprovod mnoha českým literátům například sís, nev, holub, žáček a tak dále. Jeho černobílé fotografie rozpoznáte na první pohled. Je v nich zvláštní směs pocitů, které by se daly nazvat tichá radost, tichá bolest, neboť obojí patří k životu. Jsem nesmírně šťastný, že jsme ještě letos v červnu stihli Františku Dostálovi předat Krameriovu cenu za celoživotní fotografické dílo, Málo kdo si ji zasloužil jako právě on, přiznává Petr Žantovský. A druhý odešlý, Zdenek Hrabica, novinář, fotograf, někdejší funkcionář novinářského svazu, šéf redaktor časopisu Světa v obrazech. Až do poměrně nedávných dní byl tento nesmírně aktivní starý pán k vidění na všech důležitých akcích, které se věnovaly kultuře, žurnalistice a politice zejména onou takzvanou alternativní optikou a navzdory tomu, že jsem Zdenka Hrabicu taky dobře znal, raději dám na závěr slovo Dušanu Spáčilovi, jenž s ním řadu let pracoval a přátelil se. Pod titulkem Semper Vivens Hrabica vydal v divokém víně následující výstižný, pravdivý a dojemný text. Semper Vivens pro nikoho, bohužel neplatí provždy. Tolik titulek. Umřel Zdenek Hrabica. My, co jsme ho dobře znali, bychom vám o něm mohli hodně vyprávět, protože to byla barvitá osobnost. Třeba k nám do světa v obrazech přišel jako šéf redaktor někdy v roce 1985 a bylo to pro mě mladé redakční ucho jako by mi někdo otevřel okna a pustil do poněkud zatuchlé redakční atmosféry čerstvý vzduch. Zdeněk byl totiž sice stranický kádr, ale zároveň velký bojovník za perestrojku a glasnost, tedy za onen gorbačovský trend otevřenosti a vyrovnání se se stalinismem, se kterým jsem se stotožňoval. Zároveň to byl bohem a přítel básníků a umělců, Což přinášelo neuvěřitelné historky s ním spjaté. Nadhodím namátkou jen jednu tu, jak hrabica v době, kdy podklady časopisu tvořily jen na stroji psané texty, papírové nákresy a jedinečné diapozitivy, zašel s kamarádem na víno a cestou z vinárny zapomněl celé zlomené číslo světa v obrazech v taxiku. Tragédie ale skončila dobře, onen dobrý taxikář totiž tašku poctivě přinesl do redakce. Zdenek sám jako autor nebyl velký stylista, měl ale to, co každý novinář potřebuje mnohem více než pouhé vytříbené pero a sice nesmlouvavou zjedavost touhu pochopit a otevírat kýmsi neprávem zamčené dveře. Ostatně i na vizitkách mýval výstižné heslo Semper Vivens, věčně živoucí. Tyto vlastnosti ho neopustily ani po listopadu 1989, kdy byl ovšem z velké žurnalistiky dost neprávem vyobcován a věnoval se tedy hlavně psaní knih, literatur a faktu. Ještě za totality napsal cenou publikaci lidé z reportáže a zajímavou studii o generálu Klapálkovi, muž, který velel mužům. Po revoluci přidal dalších devět svazků. Já si ho ovšem stejně budu navždy nejvíc pamatovat jako kamarádského šéfa, který nikoho neprotěžoval, pro kterého nebylo nic tabu a v oné podivné normalizační době zároveň velmi statečně stál za svými redaktory. Já vím, bylo mu už 86, a ono to sem per vivens pro nikoho bohužel neplatí provždy. Můžeme tě ale, Zdeňku, ujistit, že ve vzpomínkách živý zůstaneš. Touto větou skončil příspěvek Petra Žantovského.